já hraju roli Björk. A ta Björk, vzhledem tomu, že je trošičku starší než ostatní, tak má pocit, že by jako měla trošku chránit, ale jako moc to nezvládá. No. To téma, které, o kterém je ta hra, tak je takové jako náročnější a asi jsem ještě o takové věci nehrála divadlo. A v tom je to takové jakože intenzivní trošku, ale taky způsob zkoušení. A je to hodně intenzivní zkoušení a to styl práce je trošku jiný. No. Budeme si hrát na školu! Ne, na pašku! Kam jdete? Do lesíka. Ne, vždyť je škola! Na pašku! Mlčko, ty jsi idiot, úplný idiot!